Vážení diváci, vítejte zpět ve studiu Estav TV v našem celodenním živém vysílání. Tepelná čerpadla, to je velké téma dneška a i velké téma pro mého dalšího hosta, kterým je Martin Kopáček za AC Heating. Dobrý den. Dobrý den. Proč bych měl v dnešní době o tepelném čerpadle uvažovat? Teďko nejaktuálnější benefit a proč zákazníci zvažují právě tepelné čerpadlo, tak hlavním důvodem jsou úspory ze strany vytápění. Podívejme se na celou věc tepelných čerpadel tak trochu laicky, malinko jinak než asi náš běžný čtenář. Nicméně, myslím si, že to bude důležité vysvětlit. Jak tepelné čerpadlo vlastně funguje? Tepelné čerpadlo, konkrétně vzduch voda, funguje tak, že se využívá okolní vzduch, kde se vytěží teplo z okolního prostředí. Potom se dodá elektrická energie ze strany kompresoru a to teplo se dále předává do výměníku a dále do topné soustavy. Ať už je to radiátor, podlahové vytápění a tak dále. Nebo případně jeho kombinace. Děkuji. My na našich portálech často rádi vyvracíme některé mýty všeobecných médií, kterých se momentálně okolo vytápění, klimatizací, tepelných čerpadel vyrojilo velké množství. A jedním z těch základních otázek, kterými si laici často neví rady, je, jaký je rozdíl vlastně mezi klimatizací a tepelným čerpadlem? Principiálně technologicky klimatizace tepelné čerpadlo funguje na dost podobném principu. Je to tak, možná jenom doplním, že v takové té laické mluvě se dá o tepelném čerpadle často se mluvit jako o zařízení, které funguje na principu vzduch-voda a klimatizace se často spíše uvažují jako vzduch-vzduch, nicméně princip toho zařízení je stále stejný. Vlastně bych možná doplnil, že každý doma máme tepelné čerpadlo, což je de facto lednička. Přesně tak. Pojďme na to, co dnes lidi zajímá především, a to jsou úspory. Jak já mohu uspořit s tepelným čerpadlem oproti jiným zdrojům vytápění? Tak nejčastěji teďko aktuální téma, ten nejdůležitější je teďko plynový kotel, kde když nebudu brát konkrétní částky, tak ať už cena dodané energie stojí jakoukoliv částku, tak vždycky ten poměr zůstává stejný. Oproti plynovému kotli s tepelným čerpadlem mohu ušetřit zhruba 40 až 50% oproti tomu, kolik já jsem protopil plynem. U elektrokotle ty úspory jsou až dvoutřetinové. Pro koho se tedy to tepelné čerpadlo vyplatí? A teď prosím, jestli to můžeme vzít na pár modelových příkladech, jenom velmi stručně. Velký dům, malý dům, zateplený dům, nezateplený dům. Rozveďte nám to trochu. V podstatě tepelné čerpadlo je vhodné pro jakýkoliv dům. Otázkou je, jakým způsobem se vytápí, to znamená, nebo do jakého média se to teplo předává, to znamená, jestli jsou tam radiátory, podlahovka, podlahové vytápění, to vždycky je o tom šetření samozřejmě na místě, ale v tom obecném hledisku je to vhodné pro jakýkoliv dům, ať už má větší nebo menší tepelnou ztrátu, která se musí vypočítat, podle toho se navrhne výkon tepelného čerpadla. Takže obecně pro jakýkoliv dům, teď je otázkou ta ekonomika provozu a úspory. Samozřejmě čím větší dům, čím větší tepelná ztráta, tím se musí ten výkon tepelného čerpadla přiměřeně na to nadimenzovat, ale samozřejmě nějaký finanční vyšší prostředky je potřeba s touto investicí počítat. Jasně, logicky velké a výkonnější tepelné čerpadlo zkrátka stojí víc než malé tepelné čerpadlo. Přesně tak. Pokud se podíváme na to, na tu druhou stranu, pro koho byste například tepelné čerpadlo nedoporučil, anebo kde je potřeba si dát jako velký pozor, zda to tepelné čerpadlo použít či ne, je to třeba velmi těsné s tou nějakou návratností, výhodností toho zdroje. Paradoxně to můžou být novostavby s velmi nízkou tepelnou ztrátou, kde se bavíme o 2-3 kW tepelné ztráty, kdy samozřejmě ta investice je pořád vyšší do toho tepelného čerpadla, ale zase ty úspory nemusí být tak velké. Procentuálně. Oproti jinému zdroji, kdyby zvolil například na plyn, na elektřinu. Přesně. Vy jste mluvil právě o návratnosti, s tou souvisí i nějaké pořizovací náklady. Jak vychází tepelné čerpadlo právě v pořizovacích nákladech?
Můžeme se zhruba bavit o nějaké investici se všema přípravnýma pracema a zajištění těch veškerých subdodávek, které s tou montáží souvisí, tak se bavíme o investici 300 až 400 tisíc korun. A to je za to samotné zařízení nebo za celou instalaci? Za celou instalaci, včetně těch přípravných prací, které s tím souvisí, což bývá obvykle elektroinstalační příprava, topenářská příprava, stavební základ, nějaké prostupy a tak dále. Takže komplexní zakázka na klíč zhruba stojí takto. Dobře. To máme finance, nicméně s těmi pořizovacími náklady mohou pomoct určité dotace. Mm-hmm. Teďko aktuální v rámci Státního fondu životního prostředí programu Nová zelená úsporám, tak je možno získat dotaci z přechodu elektrického kotle na tepelné čerpadlo, z kotlu na tuhá paliva o emisní třídě 1 a 2 a se dá čerpat dotace na tepelné čerpadlo. Takže stačí si prostudovat podmínky Nové zelené úspora. Určitě těch odborníků je spousta, kteří s tím jsou schopni pomoct. I vy? I my jsme s tím schopni pomoct. V dnešní době, kdy člověk slyší z médií, pořiďte si tepelné čerpadlo, nepořizujte si tepelné čerpadlo, pořiďte si fotovoltaiku, pořiďte si termický systém na ohřev vody a tak podobně, tak z toho může být někdo docela zmatený, popřípadě si chce cíleně pořídit těch systémů víc. Já se tam na jednu konkrétní aplikaci a to je kombinace tepelného čerpadla a fotovoltaického systému. Jakým způsobem tyto dva systémy mohou fungovat? Tak to nejdůležitější je vždycky o nějaké chytré regulaci, která bude přemýšlet, jak využít součinnosti těch technologií. Ať už právě, jak vy jste říkal, součinnost tepelného čerpadla a fotovoltaiky, tak největší zisky pro tu fotovoltaiku tak jsou v letních měsících. To znamená, chytrá regulace tepelného čerpadla dokáže řídit, zdali zrovna ty přebytky budou směřovány na ohřev teplé užitkové vody, případně v letních měsících chlazení, nebo právě pro ohřev bazénové technologie a tak podobně. V zimních měsících samozřejmě ta výtěžnost není úplně tak velká, ale když jsou slunné dny, tak se dá podpořit i právě to vytápění. Takže pomocí fotovoltaiky a tepelného čerpadla já vlastně tu fotovoltaiku velmi dobře mohu využít právě i v létě, kdy tam jsou ty velké přebytky, ale teplou vodu vlastně potřebuju jak v zimě, tak v létě, a nebo si můžu de facto zadarmo předchlazovat byt v horkých dnech. Přesně tak. A je to vždycky o té chytré regulaci, která je potřeba si toho dodavatele vybrat na té úrovni, aby s tím opravdu dokázal takhle spolupracovat a vytěžit z toho maximum. Takže určitě našim divákům lze doporučit to, aby si neobjednávali jednotlivé systémy jednotlivých dodavatelů, ale přemýšleli právě o jejich kombinaci a vzájemné součinnosti. V rychlosti se jenom zeptám na realizaci tepelného čerpadla. Pokud si někdo teďka řekne ano, tepelné čerpadlo chci, co pro to musí udělat? Má čekat, že mu budete něco bourat v domě, popřípadě kam má uvažovat o umístění toho tepelného čerpadla a podobně? Určitě teďko bych doporučil nějakou ekonomickou konzultaci s odborníky, aby se vůbec vypočítala nějaká návratnost, nějaká úspora na tom vytápění, vůbec zdali je to vhodný pro ten dům. A potom následně vždycky specialista, který je vyslán na místo, tak už by podle situace toho domu měl určit, kde to tepelné čerpadlo bude umístěné. Je to vždycky o tomto vidět skutečně na místě, co dům, tak individuální přístup. Pane Kopačku, já vám děkuji za rozhovor. Věřím, že jsme mnohým rozmotali jejich zamotanou hlavu z dnešního mediálního humbuku okolo tepelných čerpadel. Díky za návštěvu u nás ve studiu a věřím, že o realizaci nebo o provozu tepelných čerpadel si budeme moct popovídat i někdy příště u nás ve studiu. Děkuji za pozvání. Vážení diváci, to byl Martin Kopáček za AC Heating. Děkuji za pozornost.